Tohle je legendární studio A, to je opravdu česká Abbey Road. A kdo něco v populární hudbě v Česku něco znamenal v 60., 70., 80. letech, tak to točil tady. Nám to tak nepřijde, nám mladým, ale když sem dorazila třeba Eva Pilarová, Pepa Zima, Petr Janda, tak pro ně tohle je meka, protože Anička Zagorová řekla, tady jsem to všechno natočila. Veškerý ty slavný hity, kterými známe, vznikly tady. A teď tady smíme být my. Vždycky na Silvestra vznikne v Toboganu speciální nová písnička na počest nějakého oslavence. V loni to byla směs hitů Ze semaforu pro pana Suchého, no a letos oslavil 80. Petr Janda. Tak jsme si malinko půjčili tuhletu písničku. My jsme se rozhodovali mezi písničkou Má drahá dej mi víc a mezi písničkou Vymyslel jsem spoustu nápadů. Pak ještě přišla třetí písnička Dej mi víc své lásky. A nakonec jsme vybrali tuhle, že všechny ty tři názvy, to je ta jedna, každý ji říká úplně jinak. Já myslím, že každý si naspívá svůj, jako řeknete, co je jednodušší. Ono je to tak, jako, že to bude tolik lidí a tak, jako, že se v tom asi ztratí, kdo je kdo. No. Ale vlastně 8 na jednou nikdy nebude, protože já si to můžu udělat teďka s Ivou a večer Halina bude sama, takže Heidi, Martin, maximálně budou 4 lidi. Proč zpívá tahle parta? No to je velká alchymie, protože už jenom dát tolik osobností na natáčení Silvestra je teda zápřah, protože každý točí, hraje v divadle a z té party, kterou uslyšíte v Toboganu, se rekrutovala tato parta, která mohla točit dneska, ovšem k ní přibyde Halina Pavlovská, která nemohla zase na Silvestra, ale v písničce bude a jestli se to všechno zadaří, tak o poslední sloku se postará sám. A já to nebudu říkat, protože bych to zakřiknul, já doufám, že tam bude. A vy máte tedy, co podporujou velkou náladu. Ano. Hodit klíče do kanálu jsme spolu. Ano. Refrén a nakonec po Petrovi hau. Jo, a tady hů ne. Tam je hů, ano. Tam je? Jo, a tady ještě jsou ženy. Nejlepší z těch divných nápadů, my dokonale zvolnou náladu, jsou ženy, pak jsou muži, ale my to stejně pojedeme po kouska. Já chci jen pohladit tvé lásky. Nejlepší, a. Tady přichází mistr Janda. To je pan, tak to nemůžeme. Ale vtip je, když si dotočí ve svém nahrávacím studiu, takže to je písnička, která vznikne ve dvou nahrávacích studiích. To je legendární, už to je tě. To už. Ale dobrý, vy pítíte za rohem. My točíme. Au. Já jsem byla pod tónem a ještě na špatným. Hodit klíče do kanálu. Já jdu do Brna. Ano, já jdu za chvilku taky do, ne do Brna, ale někam. Někam jinam. Tak pojďte něco. Jdeme na to. Sjet pozad uholou skálu. No. Potom refrén. To je co? Má drahá dej mi víc. Ano, toto. A potom tady všichni tři chlapi půjdou na trhánky sedmikrávsky, tyhle ty tři. Sjet pozad uholou skálu. To se říká první dobrá. Tohle to bude točit. Ano, přesně tak. To ještě není natočené. To nebude pouštět celý. Ano. Super, jo. Tak to špatný, no. My si to schováme tohle a jo, nebude. Není to špatný, ale není to ani dobrý. Že jo? A my jim odpovíme na trhám tě sedmikrátsky tebe celou svými vlastními. Takže má drahá my všichni, jo? Ano. A tohle jenom chlapi natrhám ti. Natrhám ti sedmikrásky toto. Druhý referent taky všichni. Počkej, natrhám ti i s vláskama i celý dokonce. Ano. Vestelou svým zamknu si. Přesně. A na konci dojedeme 4x hau a tohle zpívá celý Petr. Ten do toho vstoupí a zpívá se. Takže my nakonec 4x. 4x hau. A my vám to pustíme, takže budete vědět. A předspíval to pan Procházka, takže se chytíte. Dobře, zatím to vypadá jako paskvil. Ale Iva, když to poslechla, dala jeden zádek a seděla tam a říkala, už teď je ta písnička legendární. Úplně melancholicky, s citem pro věc jako vždycky, vyrábím tu hradní zádu. To je dámská. Druhý refrén bez ahu. Ano, hů, a na konci hů. A na konci ahu. Ty jsi tady točila nebo tady?
Jo, tady jsem ale ještě v 80. No právě. Že jako dávno. Dávno. Pro nějaký televize se tady vždycky něco vyrábilo. No, ale strašně dávno. Řekni nějaký zpěvačce, ať jde a napíše knihu. Udělej všechny. Jo. Hodit klíče do kanálu, sjet po zadku holou skálu, v noci chodit strašit do hradu. Myslel jsem spoustu nápadů, co podporujou hloupou náladu, hodit klíče do kanálu, sjet po zadku holou skálu, v noci chodit strašit do hradu. Dám si dvoje housle pod bradu, v bílé plachtě chodím pozadu, úplně melancholicky, s citem pro věc jako vždycky, vyrábím tu hradní záhadu. Má drahá, dej mi víc, má drahá, dej mi víc, má drahá, dej mi víc své lásky, já nechci skoro nic. Já nechci skoro nic, já chci jen pohladit tvé lásky. Nejlepší z těch divných nápadů, mi dokonale zvednul náladu, natrhám ti sedmi krásky, tebe celou z chvíli lásky, zamknu si na sedm západů. Lepší z těch divných nápadů, mi dokonale zvednul náladu, a natrhám ti sedmi krásky, tebe celou s tvými lásky, zamknu si nám sedm západů. Au.